10 alebo Windows Roadshow. A vyhráva ten, kto bude mať najviac lajkov na tejto fotke, takže to je jednoduché pravidlo. Ďalej, jazdou na Tesla. Mohol získať ten, to už máme nejakého víťaza, ešte nepoznáme jeho meno, to si dobre typol dojazd. Presnejšie, s koľkými kilometrami sa nám podarilo s redakciou sem prejsť z Bratislavy. Jasné, že mali sme prestávku na Sliači, kde sme dotankovali, pretože by sme neprešli na jeden šup a asi by nás musel niekto odtiahnuť. Takže to bude druhý výherca, ktorý typol, že bude najbližšie k tomu dojazdu. Ja ten dojazd mám túto odfotenie, ešte nepoviem kilometre, to si potom vo veľkej atmosfére povieme na hlas. No a ešte jazdu na Tesle môže získať človek, ktorý sa zapojí do súťaže s Forzou, to vám vysvetlia tam priamo na stanku, asi ten, kto bude najrychlejší prejde. No, pokračujeme balíčkom od Orange, ten môžete vyhrať trikrát a vyhrať môžu ľudia, samozrejme, ktorí tu budú prítomní, to je podmienka všetkých súťaží, nič také, že preberám za kamaráta a podobne. Budete tu 5 sekúnd a ide ďalší, jednoducho musí to odsýpať. Ďalej tu budeme mať súťaž s Huaweiom a tu konkrétne Matebook a potom ešte na konci vyžrebujeme niekoho, kto si odniesie Xbox One. Tuto je ten slúbený dojazd, vzadu vidíte, že je to naozaj v Košiciach, tuto pred Hiltonom. No, tuto sú hashtagy Windows 10 a Windows Roadshow, ktoré treba dávať na fotku v Tesle. Už a to je koniec prezentácie. Ja som mala celkom dobrú správu, že ja mám najkračšiu zo všetkých, takže teraz sa už môžete tešiť na to, kvôli čomu ste sem prišli. A pozývam na pódium prvého rečníka, je ním Peter Klement, ktorý je šéfom Microsoftu na Slovensku a v Česku. Odozdávam mu slovo, lepšie sa môžem predstaviť. Dobrý den. Tak je to trošičku zblepaný, sa mám na starosti na Slovensku a v Čechách divizi Windows. Znamená všechno, co se týká Windows platformy a tak dále. Tak jenom uvedu, jestli se podíváme na tu správnou prezentaci. Děkuju tady kolegům vlastně s můj Windows SK za to, že byli schopni pořádat takhle obrovskou akci, že přišlo tolik lidí, aby se, že se zajímají o nejen svět Microsoftu samozřejmě, ale o IT obecně. Jak jsem řekl, primárně moje prezentace bude samozřejmě o Windows 10. Jenom Windows 10, co se na Microsoftu nás zajímá, ale chtěl bych vám během dneška, během těch chvilky ukázat, jak to vlastně vypadá s Windowsama, jak jsou úspěšný, co to znamená Windows 10, jak se budou Windows 10 vyvíjet do budoucna a co vlastně Microsoft může lidem nabídnout a jaké jsou ty trendy, které budou. Samozřejmě budu tam mít čas trošku na otázky, mám přímo vlastně se mnou moje Windows SK několik otázek, které mi poslali, co jsou vaše nejčastěji kladené otázky. Poslední věc, kterou jsem chtěl říct, je, máme tady stánek s novými zařízeními na Windows od různých výrobců. Jsou tady samozřejmě další stánky, ale máte tam odborníky na Windows. To znamená, pokud vás cokoliv zajímá, běžte tam, nechte se od nich vybrat, jak to teďka s těma zařízeními vypadá, co tam nabízíme nového. A zároveň, pokud máte nějaké vlastní dotazy, co vás trápí doma, třeba z počítače a tak dále, tak to samé platí u lidí. Já se tady budu pohybovat během toho dne, spíš jako by bylo toho poledne, po dalších přednáškách. Zeptejte se mě, pokud budete cokoliv potřebujete. Tak, já teďka na úvod pustím kratší video, abyste se trošičku probrali a pak začneme.